Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete převzít cenu. A máte prostor a možnost se vyjádřit k výroku poroty. Děkuji vám. Jsem tady rád, pane moderátore. Kolik mám času mimochodem? Přibližně tolik, kolik trvalo to ocenění, teda jaksi odůvodnění poroty. Jsem rád, že si tuto cenu mohu převzít, protože mám za to, že jediným arbitrem úspěchu nebo neúspěchu v naší branži je divák nebo posluchač. Jediné rozhovory politické, které já vedu v televizi, je na internetové televizi xtv.cz. Žádné jiné, tedy k tomu je to určitě vstaženo, tato anticena. Děkuji všem, kteří sledujete XTV, děkuji všem, kteří mě sledujete v Českém rozhlase nebo na mém YouTube kanále Xaver Live, mám z toho radost. Děkuji vám proto, že ztrácíte čas a díváte se na moje projekty, na moje moderování. Myslím si, že veřejnost by ocenila, kdybyste nám třeba ukázali cestu, kdyby jste jakýmkoliv hlasem, jakoukoliv připomínkou nám řekli, jak to máme dělat, ale zatím takový hlas nezašel, nebo z vás nevzešel. Místo toho se tady snažíte zostudit nás, tvůrce, za vydatné podpory České televize. Já řeknu poslední větu. Poslední větu, ano. Tento projekt, prosím, vzniká jenom z podpory lidí. Nikdo ho neplatí povinně pod pohrůžkou exekuce. Vážení diváci, já vám děkuju a vážení koncesionáři, udělejte si obrázek.